So here we are, ready to go racing for one final time this year. Another season of victories, controversies and rivalries lies in our wake. And just one challenge remains here in the United Arab Emirates on a circuit that made its spectacular debut back in 2009. Welcome to the Abu Dhabi Grand Prix. The drivers will be racing here on Yas Island today through 21 corners and a lap distance of around 3.4 miles. There are plenty of opportunities to pass with long straights and DRS zones in two places, at turns 8 and at turn 11. Plenty of close racing then, plenty of speed and plenty of drama to be found in the laps to come. A warm welcome to Anthony Davidson, who's beside me in the commentary box today. Now I want to ask you about Daniel Ricciardo. They've had a fantastic campaign, it's been a wonderful year, and they come into this weekend's Grand Prix as a fully deserving champion. I agree, it's been a truly impressive season. But championship or no, I don't think they'll be gently cruising around to the finish line. In fact, with points no longer a concern, there's a lot less to risk, so we may even see a more aggressive approach. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Daniel Ricciardo starts from pole position today, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Vettel, Kimi Raikkonen, and Bottas, Sainz, Perez, Ocon, and Roman Grosjean, Magnussen, Hulkenberg, Williams, and Gasly, Hartley, Alonso. They've taken a grid penalty. Lance Stroll and Marcus Ericsson, Leclerc and Stoffel van Dorn completes the grid. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. Nevím, já jsem Edition 17 a vás vítám u posledního závodu druhé sezony mé kariéry za Williams, se kterým týmem, se kterým ještě pojedu v následující sezóně a pak přestoupím. A říkal jsem si, že by, jestli bych mohl, že jestli bych mohl přestoupit v druhé polovině následující sezóny a uvolnit tam místo Sergej Sotkinovi, kterého jsem nahradil před první sezónou. Normální bojují tady s Benem Hartlem a... Ale jsou taky v kontaktu a... That looked bad. Are you alright? Let me know you're alright. Snik. Popadl jsem zase zpátky na popadl jsem se na 15. místo. Ale corner, kapitán, dejte mi pokoj. Blisovo s Benem Hartlem. A tu vás jsem nezvládl dobře. Takže se přiblížil Pierrovi Gaslymu. Aqui tá subindo o MT. Já jsem za pěrem asi na 14. místě.
Natürlich, aber es sieht doch gut, dann werde ich ja doch Max Verstappen. Ich bin in Giebe. Abo, což je nevím, ale tak Abu Dhabi to je první tréninku prošlo. Tak, teď si tu vás kupuje výrazně lépe, ale mega silno je to pořád velká ztráta. Zatím Haki se na mě dotahuje. Mini stopu. Tak jsme s tobou další nejrychlejší kolo. Poslední ice, bezstresný, který jsem měl dispozici. A říkal si, že jsem zase měl nechat dát tu penel zase v Singapuru. Tak, daleko od Gaslyho, to znamená, že nemůžu použít s tom DLS, naopak, no a stopen za ničí, to je Brandon Hartley. A vlazil do mě, bože, to přede mnou byl jeden úlomek. Nějaký úlomek vozu Brenda Hartleyho, který do mě narazil. Tak si stále kam to vezmu líp. Tak tady mi těm řekne. Já tady jdu do mě stopy, Hartley tady vrazí do zdi. A on zatom přišel jako slepý kousím a vhled strom také dosypal. Snaží se toho kolikovat, pak vrazí do Alonsova McLarenu a... A Lance se tomu všemu dal jako slepý k houslím. Asi bude těžké, že nechám místo. A požal jsem před ní. No jo, no jo, Jeffe. Ale zdáme se to s komponentama bez penalizací. Snake! Shut up, Zulu!
Urva meč. Kolo. Tady ještě to tam vysí, ale nelítá. Neskáče na. Říkal si, že asi zkusím se to docela toho dříve, abych se nezasekal na boxech. Pořád 14. místo. Atlety je ode mě výrazně dál. Asi měl nechat vzít tu penalizaci v Singapuru. Stejně jsem startoval z poslední řady. Myslel jsem si, že mi to vyjde. Box Disla. Didn't catch that. Say again. Right, come in at the end of this lap. Takže já zajedu na konci tohohle kola. A jsou na mě mechanici připravení. Že zajedu okolo dřív. Takže se asi nechám zvýšit přítlak. A Fernando Alonso má taky technické problémy. Yes, velice dosud je v boxe. Je to už zemlutý nebo hodat tady Bottas? Takže říct absolutně všechno, co se dá. Je to už zemlutý. Ten jezdec Mercedesu, který byl v boxech. Pit strategy complete. See these tires through to the end now. Zkouším takový undercut na Pierre Gasse, protože vím, že on se určitě zdrží v boxe.
Als je helemaal naar je shootbox zet. Moet je misschien met een andere capuchon op mij? Dat zit dus op je dan nou. Ik dacht soms dat ze alles pompje diesel. En dat je ook zo zei, passen niet goed in elkaar. Dit is een cheat. Ah, boxen is goed. Dat kan je niet trouw. Těch pošetším, na závěr závodu. Někoho ze 14. Poslední kola druhé sezóny je tady. Poslední 7 kol. Ale jediný pokus, co mi malé mi tam má. Za úplně poslední s velkou ztrátou. Ale to je už je před strojem. A ztrácí pořád na všechno jedoucího Pěra Kasliho. A docela už nějaký 6 kol. Pěro od titulu mistra světa mezi i mezi její konstruktéry. Ale my jako tým budeme zjistit bojuje o 6. místo s Haasem. A Conor Patin, no.
myslím, že to je asi kolik bodů mezi VSem a Haasem? Na pět kol, tak jsme v pátém kole od konce druhé sezóny mé kariéry. Já jsem poprosil všech 20 jezdců. Ne, děte. Ale to se slyšovat nebudu. Ale možná 4 kola. Ne, ve 12. kole ze 14. On se načíná na tom místě, takže jeden ház je mimo body a druhý ház taky! Tam také díra.
Tak lenžíme do předposledního kola. Takže se pokusím zajet ten co největší kolo závodu, abych pojel v dobrou červenci Strollovi. Hele, žádnou výhodu jsem nezískal. Už je s tebou za mnou. Už ho vidím ze svého zadního křídla. I v technickějších pasážích, než na těch DRS linkách. A najížíme do poslední kola. Poslední kola sezóny. Už je Stroll na nevím zadku, naskok je menší než jedna sekunda, může zapnout kouknout na zadní křídlo a využít tak systému DRS. Má zapnout nebo ne? To je další příležitost, ještě musím bojovat s dvojicí jezdců za úhru. Daniel Ricciardo vítězí v poslední závodě sezóny, mistr světa. Potvrdil letošní suverenitu vozu Red Bull vítězstvím. A jeho týmový kolega Max Verstappen byl doplný. A stop těch vítězů. Už byli cílemi oba Mercedesy. Teď těžké bojovali se Sergio Pérezem. Už dojela plní desítka. Poslední zatáčka celé sezóny. A druhá sezóna už je u konce. Celá sezóna suverénní pro Red Bull. A tady mistr světa, vítěz našeho závodu, taky Daniel Ricciardo z Austrálie. Šarole Kozlas 16. před Ericssonem. A pak oba si McLaren za ním s Brendan Hartleym. And we can see the fruits of that labor today as Red Bull lift the winner's trophy. Na hlavní čase Sebastian Vettel, ten si pojistil druhé místo, Max Verstappen si pojistil místo třetí. Dá se, že Sebastian Vettelovi vyšla lépe zastávka. Čtvrtý Kimi Räikkönen, pátý. Byl ta šestý Hamilton, já nechal bych říkat, že to musí jako Daniel Ricciardo, který jde níže. Lewis Hamilton, sedmý Sergio Pérez, osmý Carlos Sainz, Esteban Ocon, desátý Nico Hülkenberg,
Anybody Grosjean, Gasly, Magnussen, Ja, Stroll, Leclerc, Ericsson, Van Dorn, Hartley, Alonso. Echt, konečně pořadí. Daniel Ricciardo nakonec 344 bodů pro něj. Druhý Sebastian Vettel, loňský minulý šampion. Pak Max Verstappen, Bottas je o jeden bod před Kimim Raikkonenem. Šestý Sergio Perez před Mercedesem Lewise Hamiltona. Pro mě je to osmé místo s rovnou stovkou. Devátý Carlos Sainz na desátý, Nico Hülkenberg. Pak následují Romain Grosjean, Fernando Alonso, Charles Leclerc, o bod před Kevinem Magnussenem. CS Monocon, Pavlásto, 16. místo, pak Stoffel Vandoorne, Ben Hartley, Lance Stroll a Marcus Ericsson s jedním jediným bodem. To nakonec si doje po 3 body, ty dva body má díky týmové režii. Maďarská. A William je skutečně na 6. místě. O 3 body před Haasem. A Toro Rosso nakonec, byť jen těsně, o jeden jediný bod před Zaubrem. Tak. Já se za námi. Tak. Tak vedu rival před Lancem Strollem. Na začátku následující sezony si zapíšu, že si mám připomenout přidat si nového rivala. Taky týmový cíl, bonus za konec sezóny 2588 bodů, 2796. 8 tajemných programů, což byl jeden z těch lehčích úkolů. Okay. Nice job this season. You've been performing well and that's putting us in a strong negotiating position contract-wise. Plus, my 10% is getting more valuable. So enjoy your break and keep up the good work next year. Jasně. That's a great result. You did really well. I don't think we can have any complaints with that performance. Tak. A vyjednávání kontraktu. It's time for us to renegotiate your contract. Here you can see the current deal. Once negotiations begin, the team will make you an offer. You can accept if you like, but I strongly suggest we push for better terms. They are not. Let's try something else. Zkusím tohle. All right. The terms. Zase je stejně jako minule. You'll be on this new deal from the next race weekend. Remember to teď Krivalovi. On tady. Myslím, že bych mohl. Kdybych to zrekladal, tak bych mě chtěl Red Bull, že já už můžu bojovat na úrovni okolo 6. místa, plazili jsme Haas, že já jsem rozdíl Haas, Lance to získal jenom 3 body. Takže můj začátek příští sezóny je Romain Grosjean. Tady je statistika po dvou sezónách, jednou polopozičním, 3 umístí na stupních vítězů, jednou nejrychlejší kolo v závodě. Teď. What do you think of this one? Masky na ty upgradey. Takže myslíš, že další, ale myslíš, že poslední upgrade, který zvykláme bude, asi tady prkno, bude dobrá modáka. Ano.
když bych si mohl povolit lepšení v oblasti prkna. A 292 bodů je to nakonec. Tak. A jdeme do třetí sezóny. Tak nejlepší výsledky přikazují v Itálii a Rusku. Dvě druhá místa. Už se nalouduje velká cena Austrálie a začátek třetí sezony. Welcome back. I hope you're rested and ready for the new season. I don't think we really got the most out of the team last year. The car didn't really improve as we liked. Let's try Toto rostlo McLarena Zauber. Další obědy ty neselhaly, tak. Řeči komponenty. Úplně často je Renault před Mercedesem. Red Bull se zlepšil, Ferrari se zlepšilo, Mercedes se naopak zhoršil. Renault se zlepšil tak, že před Mercedesem. Vlastně měl se také zlepšil, už je před Hasem. Teda se také zlepšila. Williams ten se pochopitelně zlepšil. Jiný pokles u McLarenu. Vypadá, že ten se také se zhoršil a Zauber ten asi bez něj. Tak já děkuji, to už bych řekl, že je konec. Já děkuji, že jste se dívali a zatím nasledanou. Yeah.